takový gong, to je věc, to je vynález. Jako. Tohle je zvuk, který mu říkáme turecká poprava. Na turecké popravě římská 3. Tak dobrý večer. Vítám tady ty, kteří přišli. A moc děkuju, že jste zvolili zrovna právě toto místo a tento čas. Téma je poněkud nesnadné, proto začneme zlehka. Já mám takový vtip, který vůbec s tím nesouvisí. Jo. Ale abychom, jako, když půjdeme do té krize, tak abychom to nebrali rovnou jako nějaký drama. A on s tím jako ne, že s tím jako vůbec nesouvisí, jo? On s tím jako trochu souvisí. Je to, ta situace je, že Ježíš slaví 32. narozeniny. Jeho apoštolové vypozorovali, že v Ježíšově životě jako nefigurují ženy. A zdá se jim, že tento nedostatek, vidíte, právě. A jakmile ženy figurujou, tak už je veselej. Jo? Už prostě ten život je zajímavější. A Ježíš jako má ten život trochu fádní z pohledu těch apoštolů a tak si řekli, seznámíme ho s existencí žen v plném slova smyslu a tak zaplatí prostitutku. Řeknou jí, tady prosím tě počkej, tady v té místnosti. Mistr přijde, vy už budete vědět, jak si poradit s tou situací a Ježíšovi řeknou zhruba to samý, řeknou, prosím tě, mistře, tamhle běž, tam je žena a vy už budete vědět. Příroda si poradí. A Ježíš teda tam vstoupí, trochu váhavě, načež uplyne asi tak 4-5 minut a ta žena vybíhá se strašlivýma nadávkama. Kleje opravdu z prach zprostě a utíká někam pryč. Si říkají, to je jako, jestli nedošlo k nějakému, teda co se tam vlastně stalo, že jo? Tak jdu za Ježíšem, Ježíš tam sedí, takovej trošičku jako, taky ne úplně, si jako, a oni říkají, mistře, co se stalo? No, přišel jsem, nemocná ležela na lůžku, ruku jsem předložil na ránu a ta se zahojila. Jste si to představila až nějak moc doslovně. No, já bych chtěl tady ten večer zahájit takovým obchodním okénkem. A to z toho důvodu, já jsem to tady možná už někdy říkal, na Mladý frontě dnes, od který bych nečekal vůbec nic jako přínosného, a který se vlastně, ne že bych se jí vyhejbal, ale vůbec si nějak nevyhledávám, ale protože Věra, ta prolízá všechny kanály, tak mi říká, hele, na Mladý frontě dnes je blog a v tom blogu prostě píše nějaká dáma, která se jmenuje Danka Štoflová a ona se vdala k Indiánům, kmene Čeroký a žije s nima v jejich rezervaci, tam někde u těch Kouřových hor. A koukni se na to, je to fakt jako zajímavý, jo. Tak bych se měl koukat na všecko, co mi lidi říkají, že je zajímavý, tak fakt tady asi v tuhle chvíli ani nejsem, jo. Sedím doma a otvírám si ty odkazy. Ale tak ta Věra přece jenom už v jistý smyslu si říkám, že by mohla mít nějak, mi třeba, že mi neříká úplný blbosti, tak jsem si to prostě otevřel a byl jsem opravdu ohromený. A přiznám se vám, že já to používám, ty její blogy, jako terapii. Když potřebuji, říká se, že taky papež chodí prý jednou za rok ke zpovědi. Víte to, že papež musí jednou za rok ke zpovědi? K tomu nejobyčejnějšímu knězi. Tak já chodím k této dance, protože ona tam popisuje, jak ty indiáni žijou a
Hned ten první příběh mě úplně omráčil. Ona tam říká, no tak Indiáni mají zdravý zuby. Je to zajímavý, protože ten život jim kazíme už několik set let. Přesto mají pořád ještě zdravý zuby. Jo. Zuby jako, to je poměrně jako významná energie, to je významná informace, jo, která hodně jako vyzařuje do prostoru. Je to vlastně brána mezi vnitřním a vnějším světem. Jo. To je prostě skutečně jako silná věc. A oni mají pořád zdraví. A koukněte se na Evropany. Jo. Tak zase mi pravda už 12 000 let jako kazíme si ty zuby. Oni teprve pár set let. Jo. A ještě si myslím, že pořád vědí, kde je vpravo a kde je vlevo. Takže oni mají ty zuby zdraví, ale americký stát platí jim zdravotnické pojištění a oni nechodí k zubaři, protože mají zuby zdraví a tak prostě americká vláda řekne, no tak nedá se nic dělat, pošleme doktora k ním. Takže tam na tom náměstíčku se zastaví auto, z něj vystoupí doktor, má dvě sestřičky a tam stojí asi 15 chlapů, jeden z nich drží v ruce provaz a mluvčí říká, naposledy, co jsem viděl chlapa, který ho rozpáral medvěd, ten pohled fakt nebyl hezký. Ten medvěd mu vyříznul těma drápama srdce z těla opravdu zkušeně, jo? Jako by to byl nějaký chirurg. Ještě tepající ho prostě sežral. Pak si vzal i játra, bylo vidět, že mu fakt jako chutnají. On ten chlap nemohl utíkat, on byl přivázaný ke stromu. To byl ten poslední doktor, který tady byl. Načež doktor jako říká, děvčata, sedněte si do auta, jedeme. A náčelník ještě řekne tomu chlapovi s tím provazem, Bene, prosím tě, tady se člověk snadno a rychle ztratí, doprovod tě a ukaž jim cestu. A tak to čtu, hned mi to zvedlo náladu prostě. Hned si říkám, někde život je ještě v pořádku. A najednou čtete ty příběhy dál, zjistíte, že ona tam vlastně, je to vlastně strašně zajímavý i v tom, že ona píše, že prvních 10 let bylo prostě strašných. Evropan prostě nedá, si nedovede představit, co to je prostě jako žít jako s Indiánama, jo. Protože Evropan neumí žít, ale Indiáni ano. Takže ona říká, já prostě se ráno probudím ve svém domě a tam sedí 15 příbuzných mýho muže. Ačkoliv jsem všecko zamkla večer prostě. A teď vidím prostě tenhle ten Ben, jak prostě ten chrchel takhle plivne na tu podlahu prostě. A dobře se všichni baví a já říkám, okamžitě utři ten chrchel prostě, nebo ti to, tadyhle ten smeták rozmátím vo hlavu, jako. Ben se usmívá a manžel, který se jmenuje Tami, říká, Bene, na tvém místě bych to radši utřil. Ona to myslí vážně. Takže zžívání asi nebylo úplně jednoduché. Ale postupem času ona vlastně se jako přeladila, zůstala samozřejmě jako, že jo, narodila se tady, prostě jakže jako, proto ona nám to tlumočí jazykem, který pro nás je srozumitelný, obrazama, který chápeme. A navíc je tam nádherný i to, že už se právě jí otevírá ten indiánský svět. Ona sama říká, já vím, že já nikdy nebudu indián, ale narodila se mi blondětá dcera, ona je blondětá, narodila se mi blondětá dcera, která je indiánka. Ona vypadá jako Evropan, ale je to indiánka. Ráno běží do lesa a já říkám, bude pršet, vem si pláštěnku. A ona běží, vůbec jako kdybych neřekla nic, a ono neprší. Ačkoliv předpověď říká, že pršet bude. A já jí říkám, když se ona vrátí, jak jsi věděla, že nebude pršet? Maminko, to nevíš? Když jsou ve vzduchu cítit houby, tak prší. Jinak ne. No, tak to je ty jednoduché věci. A kromě toho myslím, že jako ohromně zajímavě tam přibližuje mytologii indiánskou, jo, kterou oni vlastně mají integrovanou na rozdíl od nás, jí mají integrovanou ve svém životě. Jo. Takže fakt si myslím, že to je nádherný. A ještě musím říct jednu věc, kterou mě úplně ta paní dostala. Protože našla nějaký nakladatele, nebo si možná vyhlídnul jít, bylo vidět, že se to teda bude vydávat. A ona samozřejmě tam občas píše nějaký jako trochu jako erotičtější příběhy, protože předtím několik let žila v New Yorku a tam právě potkala toho Tamiho. A najednou se přestaly objevovat ty indiánský příběhy a objevovaly se tam příběhy, prostě jak ona někde v New Yorku něco má s někým a pak zase s někým jiným a zase ještě s někým jiným a jsou to takový trošku jako, když už je to čtvrtý, pátý příběh, tak mě to začalo připadat fakt jako monotematický a přestávalo mě to zajímat. Jo. A dodal jsem si odvahu a napsal jsem jí.
tam byl prostě mail, tak jsem jí teda napsal jsem, mějte se, vůbec vám nechci mluvit o vašich věcí, já ty vaše texty čtu, že mě to jako sytí duši. Ale posledních 8 příběhů o šukání v New Yorku mě fakt nezajímá. Chápu, že to bude mít publikum, ale chci vám říct, že mě teda ztrácíte. Já už to odvírat nebudu. Odpověď přišla okamžitě. Ani nevíte, jakou mám radost, že mi to píšete. Mě do tohohle navezl nakladatel, který mi řekl, přestaňte teď uveřejňovat indiánský příběhy, když bude vycházet indiánská kniha, ať jako vlastně, no prostě nejpitomnější uvažování, který prostě právě má ten Evropan, že jo. Takže jsem jí velmi poděkoval ze srdce, protože jsem si říkal, aha, tak prostě, a ona byla taky ráda, jo, říkala, ani nevíte, jak jsem ráda, a jsem sama, až zděšená přílivem náhlých sympatií obrovského prostě čtenářstva, který, prosím vás, další příběh je o šukání v New Yorku. Jo. Já mám přednášku jednu, která má název Duchovní aspekty sexuality, která má, je nejnavštěvovanější. A věřím tomu, že jako přinesla nejvíc frustrace těm, kteří tam jako prostě navštívili tuhle přednášku. Takže ta kniha vyšla. Takhle to bude vidět? Je to i pro vás, co se teďka na to koukáte, jo? Nejste tady s náma a myslíte si, že jste, ale nejste. A hodnotíte záznam. Nechte to bejt. Kniha se jmenuje Jak jsem rodila indiánského syna z kmene Cherokee, Danka Štoflová, a fakt to vřele doporučuji. To je prostě jako po dlouhý době skutečně jako brilliant. Brilliant. Ona navíc má dar skvělého vypravěčství, úžasnou sebeironii, velmi jako kreativní, inteligentní, prostě už je nadšichlá tím indiánským espritem, takže fakt to stojí za to. A když jsme teda u biznesového okýnka, tak ještě jako to si vořeju svoji polívku, protože mě se tady občas lidi ptají, proč nepřinesu něco taky jako svýho, tak já jsem dneska přinesl CDčko, že knihy jsem do schodů jsem nechtěl tát knihy, jsou těžké, je to těžká literatura. Tak jsem přinesl CDčka, teď jsme vydali se skupinou, tak, která se jmenuje Dopijem a půjdem, Dopijem je s tvrdým i. Dopijem a půjdem a myslíme to v kapele, takže jako to je obojí sedmý pád. Kým čím dopijem, čím tím půjdem. Jo. Je to jako kapela, která má za úkol spíš jako potěšit a pobavit a zároveň snad ne úplně lacině, jo, doufám. Takže kdyby to náhodou někoho zajímalo, teďka jsme to vydali. Minulý týden jsem si to přivezl z tiskárny. Máme to tady někde, prosím tě. Věra na mě gestikuluje, že prý to mám taky ukázat. To myslí, že bude vidět na kameru. Jo? Prosím vás, je to i pro vás. Co tady nejste s náma, jo? Tak prostě dopijem a půjdem. Jo? Ano. Rád bych vám zaspíval, ale to teďka nejde. Tak. A teď se můžeme pustit do té krize. Už tohle byla krize. To jsme. Byla praktická ukázka krize. Krize jako výzva k životnímu obratu. Já si myslím, že by nejdřív bylo dobré upozornit na to, že na tenhle svět se rodíme, já tomu pro sebe říkám, v továrním nastavení. To tovární nastavení znamená, že přicházíme s otevřeným srdcem, s láskou, s divokostí, svobodou, volností a naprosto otevřeně. Myslím si, že důkazem toho je už jenom to, že se rodí takhle malinký děťátko, úplně nahatý, naprosto bezbraný, mezi trotly evropského typu. V pohodě. Nemá s tím problém. Jako dokonce do té porodnice, my jsme se ještě rodili, že nám rovnou nám to ukázali. Jo. U výslechu světlo do držky prostě, studená voda. Nohama prostě pěkně takhle za nohy, jo. Jako tu kořist, ten úlovek. Aby to bylo jasný, jako kam se rodíme. Jo. Dneska už se samozřejmě trošku naštěstí posouvá to paradigma, takže dokonce i k dětem už se začínáme chovat jako k partnerům, jako že jsou to taky bytosti. Jo. To je samozřejmě mnohem lepší. Jo. To potom mají trochu jako míň toho, co musí řešit. Ale tak jako tak.
když vlastně i ty indiáni, u kterých by se dalo říct, že oni udržují to pole otevřený vlastně, jo, stejně ten příchod na tento svět znamená, že to tovární nastavení se bude zanášet informacema. Určitýho typu. Ne všechny ty informace jsou jaksi lahodný. A myslím si, že těch lidí, kteří jaksi nesahnou k tomu kroku toho, té tvorby toho ega, bude, to nebude jako promile. Jo? Já vím o jediném, říká se, že ten Krišnamurti, jo, že vlastně jako na tu hru nepřistoupil. Tak pokud ho studujete, tak možná víte, že z celého jeho díla je to zjevný, naprosto zjevný. Jo. Nikdy nepřistoupil na tuhle hru a byl v jistém smyslu skutečně mnohem dál než většina lidí na planetě. Pro mě teda je to poslední velký avatar, jako skutečně jako ohromná síla. A co se vlastně děje v duši té bytosti, která se rodí, někdo tomu docela dobře říká, vlastně mezi teroristy. Že to malé dítě, který potřebuje se domluvit s tím svým okolím, jakkoliv je to okolí láskyplný, tak by se dalo říct, že my, jako ty takzvaní dospělí, jsme prostě vlastně naprogramovaní roboti. Já vím, že to slyšíme velmi neradi. A samozřejmě netýká se to nikoho z přítomných. Ale jinak jako takhle za těma dveřma prakticky všichni. Jo? Takže to, že to dítě, který je v tomhletom továrním nastavení, naráží vlastně na určitý typ teroru, velmi dobře myšlený. Komu fandíš? Všem? To ne. To. Musíš si vybrat. Jo. Já si to dodneška pamatuju, můj první jako velký údiv, když se mě ptají, seš tátovej nebo mámovej? Dlouho mi trvalo, než jsem pochopil, na co se ptají. Jako máš radši mámu nebo tátu? Jasně, že oba stejně. Ale to nejde. Tak řekni, co? Že ty to nechceš říct, že ty se bojíš, tatínka nebo maminky, viď? Hm? Tak až tady nebudou, tak mi to řekneš, viď? Vlastně to dítě nemá tu mysl, kterou by vyhodnotilo, že mluví se šílencema. Ono tomu jenom nerozumí. Ono to jenom nechápe. Ale protože je v téhle situaci a je v ní permanentně, tak udělá ten krok, který, jak říkám, udělá vlastně téměř každý. To znamená, že vyrve kus svojí duše a ten zakóduje určitým typem kódu. Musím říct, že ega jsou sice v jistém smyslu v podstatě všecka stejná, myslím v tom svém dopadu, a přesto není každý stejný. Jo? Přesto, jakoby, jak říká někde Jung, jo? Myslíte si, že mocenský komplex si vytvoří někdo, kdo je vždycky v pohodě? Jasně, že ne. A když hledáte druhý housle, to už jako mocenský komplex jako vzniká, že jo? A to ego si představme jako komplex komplexů. Já si myslím, že je dobrý jako uvidět to v té souvislosti. Jo? Jung mluví o bytostném já. Říká, že bytostné já je vlastně archetyp archetypů. Jo? To je to srdce. To je ta podstata, se kterou se sem rodíme. A my z této podstaty, skrze ta traumata, kterýma procházíme, vytrhneme kus. Velmi bolestivě samozřejmě. Velmi bolestivě. Ale uděláme to a tento kus té naší duše se stane tím egem. A protože každý ho vytrhává jinak, za jiných konstelací, za jiných okolností a s jiným vnitřním pocitem, tak to ego má jiný kód. Ale ono je tím prvním momentem, který narušuje tu celistvost. A od té chvíle už prostě jedeme v nějakých interpretacích, v nějakých postojích, v nějakém druhu narůstajícího nedorozumění v tom smyslu s tím bytostným. A samozřejmě ten svět to podpoří, že jo? Protože, jak říkají někde indiáni, že jo? Dřív nebo později si položíte otázku, jak přežít. A přichází ego a řekne, hele, to není tak složitá otázka. A já mám jako dobrou na to. Dobrý know-how. A když mě necháš, tak já ti pomůžu. A začne doprovázet člověka.
doprovází ho a pomáhá mu vlastně, ale ve skutečnosti ta cesta ho vzdaluje jeho podstatě. Vlastně se vzdaluje. Jo, vzdaluje se tomu, proč jsem přišel. Nepřišel jsem proto, aby tvořil ego. Ani jsem nepřišel proto, aby někoho nenáviděl. A vůbec už nepřišel proto, aby v sobě vyvolával nějaký prostě emoce strachu anebo hněvu vůbec. To není ten důvod. My sem chodíme z jiného důvodu. Z podstatnějšího. Ale toto začne zaměstnávat naší pozornost. A pak přijdeme teda do té školy, že jo? Ježiš, a tam teda jako... Tam je tedle a tamten a taky tamta. A teď někdo přijde a strčí do vás. Ten už jako je dál než vy. Ten už to líp chápe. Já si dodneška pamatuju jeden z mojich prvních zážitků. Možná už jsem do té školy chodil. Byl jsem, koukal jsem do výlohy na Tomahawk. V tranzu. Tomahawk. Přijde chlapeček a je mi asi sem. A říká, uhni. A si říkám, to je sranda. Vedle stojí policajt. Navíc ještě. Tak ignoruju chlapečka, že jo. Chlapeček se rozpřáhne a prásk. Já na to koukám. Policajt udělá takový... No, a to jsou ty události, to jsou ty zážitky. Jo, to formuje vlastně ty zkušenosti. A ty zkušenosti nás vzdalujou. Vzdalujou nás od nás. Od nás samých. A čím díl se vzdalujeme, tím víc samozřejmě narůstá deprivace toho smyslu. Ono to nejdřív nevadí, protože nám jde o to se přizpůsobit. Je nádherný příběh. Já jsem si říkal, že bych ho možná tady jako připomněl. Jmenuje se Píseň o perle. Je to starý gnostický příběh, který se objevuje někde ve Skutcích Tomášových, někde ve 2. století, už se to objevuje, přichází pravděpodobně ze Sýrie, asi byl starší, je to velmi starý příběh, který říká, že je kralevic, který je připravený převzít vládu a otec mu řekne, tvoje matka ztratila někde v Egyptě, když se koupala v jezeře perlu. Bylo by velmi dobré, kdyby si se vydal, sundej tady ten purpurový královský šat, ať radši nebudíš zbytečnou pozornost a prosím tě dojdi pro tu perlu, kterou tam ta matka ztratila. A ten syn tam jde do toho Egypta a jak tak vstupuje do toho Egypta, tak vlastně zapomíná na to, odkud jde a proč tak jde. Protože Egypt je zajímavý, nabízí množství senzací. Hodně ta pozornost je zaujatá, dokonce snad se tam i nějak vožení, nebo jo, prostě... A teď ten otec to jako vidí a říká si, pane jo, on na to úplně zapomněl. On úplně zapomněl, proč kam vlastně šel. A tak mu pošle dopis. A on si přečte ten dopis a vzpomene si, proč tam šel. Najde tu perlu, vrátí se zpátky a všechno je v pořádku. A teď se budeme bavit o tom, co je ten dopis. Co to je? Myslím, že to je takový pocit, který není úplně příjemný, ale když se dostaví, tak vlastně věští počátek toho obratu. Je to takový pocit, u někoho se dostaví třeba dřív, u někoho později, takový nějaký nepatřičnosti. Člověk tak nějak funguje, chodí do té práce, má i ty děti, plní ty úkoly. A najednou se třeba tak jako pozastaví a řekne si, proč já to vlastně dělám? Jako proč já vlastně ráno vstávám? A proč tam jako jdu? Já nevím, jestli jste viděli, to kolovalo na internetu, jo. Myslím, že to bylo nádherný. Jak je ten open space, jo? To je, panečku. My jsme velmi vynalézaví v tom, jak jakoby likvidovat ten smysl. A tam je takový pán, co sedí v tom open spaceu a něco jako ťuká do toho počítače. Takový trošku silnější, takový chlapík. Ale vy nevidíte, že jo? To je to, co říká ten Jung. My nevidíme tu válku, která se odehrává v tom člověku. My se tak jako mineme, v lepším případě se pozdravíme, ale jinak válka, která se odehrává vnitru jiného člověka, je pro nás vlastně naprosto neznámá. My o ní vůbec nic neví. Někdy, jak říká Jung, nám ten člověk dá zprávu tím, že se zhroutí. To víme,
To jsme si všimli, některý lidi se fakt hroutí. A nejhorší na tom je, a bohužel to platí dneska stejně jako za dob Jungových, že je mnoho lidí, v jejich šnitru se odehrává krvavá řeš a oni to nevědí. A vypadá to, že tenhle pán na tom možná byl podobně. Sedí tam, ťuká do toho počítače. Pak se tak trochu zamračí, něco tam jako přeťukne, pak se zase ťuká. To trvá asi 5 minut, že já nevím, jak dlouho, a pak nejenu. Prostě vybuchne, veme ten počítač, rozmlátí ho o stůl prostě a pak vidíme, co se tam vlastně může odehrávat. To je ten dopis. To je ten dopis. Ten člověk už jako je připraven otevřít tu obálku a začít si ten dopis číst. Ten otec mu píše, co tam děláš? Kde ses tam odstnul? Ty nevíš, že jsem tě poslal pro perlu? Matce celkem perla chybí. A ty tam rozmlátil si počítač. Pak člověk dělá něco, je mu samotnýho z toho divně. Likviduje něco a druhý den prostě si říká, ty, proč já jsem to likvidoval? Prostě zuří na někoho. Pak si říká, ty, je to můj kamarád, proč já na něj zuřím? Jsem se ptal jednou svojí ženy, proč je hnusná jenom na mě? Ona říkala, protože tě mám ráda. Říká, aha, tohle, tak proto. Aha, to jsem nevěděl. A ty druhý se směješ, no, ty jsou mi ukradený. Aha, takhle ono to chodí. Jako, a člověk prostě žasne, že jo? Člověk tak nějak žasne. A ten pocit toho, že to vlastně, kde je ten smysl? Je to v tom fungování, je to v tom přežívání, je to v tom přizpůsobování se, je to v tom, že se jako zařadím, někde říká Jung, půlku života věnujeme tomu, aby jsme se zařadili. Poněvadž jako, jak to říká ten Jarda, to se mi tak líbí. Musíš to někam dotáhnout. Jo? To je jedna z nejméně obsažných věd, které ale jako tvoří tu mantru. Že? Musíš to tak, ještě bychom chápali to, někam dotáhnout. No. Takže to bude těžký. To je jasný, jo. Vyskočil má k tomu nádherný obraz, když jako já jsem četl taky tu jeho knížku, myslím, Kosti, že se jmenovala. A tam on říká, ono to jako asi bude nějaký břemeno, těžký břemeno. A když to máme někam dotáhnout, tak my použijeme teda nějaký nářadí, nejlíp ta kladka, že jo, ta nám to jako vlastně umožní, ulehčí, takže člověk jako to samozřejmě nahoru, dokonce co nejvejš. My to všichni viděli. Takže to taháme nahoru, že jo? Akorát, že si nevšimneme, jak říká ten Vyskočil, že právě ve chvíli, kdy jsme to konečně dotáhli nejvejš, tak my jsme někde hodně hluboko. A to je ten dopis. To je ten dopis toho otce. On vlastně upozorňuje, jako kde teda vlastně seš? A ten člověk se ptá, já miluju do dneška, jak mi to říkal ten můj kamarád. Přišel na nějakou konzultaci a říká, hele, já sedím takhle prostě u toho svýho stolu pracovního, v autě zaparkovaný ty dvě auta, tady je žena, tady jsou děti, tady je auto, hypotéka, v pohodě, všecko v pohodě. Jsou 2 hodiny ráno a já si kladu otázku, proč nemůžu spát? A je tohle fakt všechno? Je to všechno, co tenhle svět pro mě má? A půl roku na to sedí u mozkoškraba, a říká, tuhle otázku jsem si neměl klást. To byla ta chyba. Máš od té doby se ji nemůžu zbavit. Ten už má dopis otevřený. Ten už ten dopis čte. A už si ty otázky klade. A už se kouká na ten svět a říká si, že teď mi zrovna nedávno to říkal jeden klient, že měl takovej průhled, to už je archetypický průhled, to, co on měl. Říkal, já jsem najednou vůbec nevím, jak se to stalo, ale najednou chodím po tom světě a vidím jenom zraněný, někdy naštvaný a někdy uplakaný děti. Já nic jiného nevidím, jenom tohle. Já jsem říkal, no. A co dobrý? Strašný. Je to určitá úroveň, ze který to vidíme. Jo? Taky pravdivá, naprosto pravdivá. Navíc teda v tomhle světě, že jo? Kde dospět opravdu se jako moc se to nežádá. Teď mi říkal zrovna kamarád, vyprávěl to nějaký voják, jo, který odešel prostě od té armády.
protože za covidu se odmítal očkovat. A on říkal, já jsem do té doby prostě bral tu armádu, jakože oni je to opravdu jim to vysvětlují. Oni říkají, tady jste někdo. Za bránou nejste vůbec nikdo. Tady seš major, tady seš kapitán, tady seš prostě velitel, tohleto. No jo, ale on byl jediný, kdo se nechtěl očkovat, jo, takže prostě už jako tlak velikej. A pak byla teda velká legrace, že to celý prošlo a najednou za ním chodili ty, který mu tam šlapali na ten krk a říkali mu, vyhrál jsi, vole. Jsi dobrý, jako. A on říkal, čeče, já jsem do té doby viděl majora, major, kapitán, teď vidím blbec, strašpitel, terorista. Jo. Musel odejít. Jsem teď zrovna říkal, jsme seděli předtím na pivu, že mi kamarád vyprávěl, který teda neodešel z armády, jeho vyhodili. A budete se divit kvůli alkoholu. Jestli si myslíte, že se na vojně nepije, tak jste hodně jako vedle. A tohohle chlapa vyhodili z armády kvůli nadměrné konzumaci alkoholu. A on byl jako poměrně jako sdílný a říkal, že dělal na ústředně a jednou, a že připojoval ty hovory. A jednou slyšel hovor, kdy volá major Dobo majoru Mickovi. A normálně major Dobo byl zástupce velitele útvaru. A major Micka byl jako velitel nějaký divize. Takže samozřejmě major Micka byl jako vejš. Nadřízený majora Dobo odjel na dovolenou a major Dobo se stal jako jeho zástupce velitel celý nějaký, co já vím čeho, jo. Prostě ještě nadřazený jednotky. A teď tam vždycky ten, kdo je níž, se musí hlásit tomu, kdo je vejš. Jo. Takže ten, teď najednou on byl vejš, jo. Volá teda Mickovi. Ten ví, kdo mu volá, že? Tady Micka. Tu Dobo. Tady major Micka. Tu major Dobo. Tady velitel divize major Micka. Tu velitel štábného diktátu, nebo co já vím co. Major Dobo. O, soudruh major. To je svět. To je svět. A v tom světě žijeme. Je úplně jedno prostě, jak se tomu zrovna říká, jo. Protože to je ten svět a když to začne, a dokud to nevidíte, tak je to dobrý. Ale jak už to vidíte, tak jak v tom chcete dál žít? Když už to vidíte, když už jste ten dopis otevřeli. A mám dojem, že proto mluvíme v obratu. Protože ve skutečnosti to, co se vlastně celou dobu dělo, je, že jsme se vzdalovali sami sobě. Proto se vždycky mluví o duchovním obratu. Dokonce je velmi zajímavý, že když pozorujete třeba jako procesy, které probíhají při těhotenství, tak to, že dítě je připravené k porodu, poznáte podle toho, že se obrátí. I tam to funguje. Nějaký mystikové vám řeknou, v životě je mnoho okamžiků, nejich, zase by jich nemělo být příliš mnoho, já znám lidi, kteří to mají každý den. To není dobrý. Podle mě dvakrát, třikrát za život to úplně stačí. Když to musíte celý otočit. U Indiánů například byl takový velmi zvláštní institut, který mu říkali opačník. Jo, oni procházeli různýma fázema a ten opačník znamenalo, že všecko dělá naopak. Na koni sedí obráceně, když přijde, tak se loučí. Když odchází, tak zdraví. Meje se takhle pískem. Jo, všecko dělá úplně naopak. A je to velmi zajímavý, protože vlastně se rozbijou určitý mechanismy. Jo, proto ten obrat je důležitý. Protože vlastně, já si do dneška pamatuju, že pro mě jako jeden z nejsilnějších snů vůbec, jako, a myslím, že to byl taky nějaký počátek obratu toho momentu, kdy já jsem tady si myslel, že se s lidma fakt jako komunikovat nedá. V nějakém roce 93, ono to taky moc jako nenešlo. Jo. To zase nebylo tak jednoduchý. Já to vždycky říkám, oni měli ty obchodnický saka, že, ty podnikatelský. Všichni najednou byli biznismeni. Jak se s nima chcete bavit? Jo? Což jste konkurenti? Bavíte se s konkurentem prostě. Tak já jsem se naučil, jsem se vrátil zpátky k tomu, že jsem komunikoval radši se zvířatama a se sluncem a se stromama a s vodou. Ale zase to nebylo jednoduché, protože furt ty lidi někde byli, že jo. Takže to bylo takový trochu zoufalství a já se pamatuju, že jsem tenkrát měl takový sen pro mě opravdu jako klíčový, kdy jdu do kopce s takovou partou, ty lidi jsem sice neznal, ale nějak jsme, tam byla nějaká příbuzenstvo. Říká se, že ve snech, když se vám tohle objevuje, tak předpokládejte, že spíšte na té archetypové úrovni.
Jo, většinou, když je to někdo, koho jako kdyby znáte, tak předpokládáte, že pravděpodobně je to vaše projekce, která k vám přichází, protože si většinou o tom člověku něco myslíte. Jo, takže vlastně tím vám přichází ta vaše projekce, se jako kdyby vrací. A když jsou to lidi, kteří jakoby máte pocit důvěrnosti, ale přesto ty tváře vůbec neznáte, tak by se dalo říct, že jste v archetypové společnosti. Takže v této společnosti, jak jdeme do kopce, najednou někdo říká, a už jsme došli dost vysoko, tak pojďte si odpočinout. Jo. Někdo začal zakládat oheň, děti si tam začaly hrát, někdo šel do lesa pro dříví, někdo jiný tam vytahoval nějaké jídlo. A já najednou koukám a takhle vpravo stojí klášter. Nechápu, jak je to možné, ale od té chvíle mě vůbec ty lidi už nezajímali. Jenom ten klášter, tam byly dveře, tam v nich byl takový okýnko malý. Čukám na ty dveře, objeví se v obličeji toho mnicha, beze slova otevře, pustí mě dovnitř. V klášteře právě zemřel zahradník, oni mi dali jeho celu, nikdo se mě na nic neptal. Jenom mi otevřeli tu celu, pustili mě tam. A já jsem najednou byl v prostoru, protože do té doby, jako, kde jsem se pohyboval, jak říkám, s lidma se mluvit vůbec nedalo. Teda myslím ve smyslu, jako, že by byla pohoda. Tady byla ta pohoda. A oni ani nemluvili, každý si dělal to svý, potkali se občas na nějaký ty modlitbě, já jsem tam okopával, prostě staral jsem se o tu zahradu. Klid, ticho, respekt, úcta, řád. Já jsem si připadal jako v lázních a fakt jsem se cítil šťastně. A jednoho dne, ten sen zabíral jakoby velkou časovou nějakou takovou dimenzi. Jednoho dne takhle sedím na té zahradě, na tom sluníčku a vedle mě si sedne opat toho kláštera a říká, tak co, líbí se ti tady? Já říkám, po strašně dlouhé době si připadám prostě uvolněný a jako můžu být sám sebou. A koukám na toho opata a mám dojem, že trošku si jako povzdychnul. A říkám si, jestli on nemá nějaký starosti. A říkám, a co vy? A on říká, no, není to teď úplně jednoduchá doba. Z Vatikánu utíkají svatý. A oni je hledají. No a my tady jako v klášteře máme toho svatýho Františka. Oni sem si pro něj přišli, že by ho chtěli zpátky do toho Vatikánu. Já jsem jim řekl, že je mrtvej, ale já to nevím. Nejsem si jistý, jestli jsem jim nelhal. A to bych nechtěl. A já říkám, a co teda s Františkem? On říkal, no on se před časem zavřel do meditační cely před poměrně dlouhým časem a z té cely nevychází. My mu tam házíme jídlo, tak jak bylo domluveno, ale zdá se, že ho vůbec nekonzumuje. A žádná známka toho, že by byl ještě živej, takže možná opravdu mrtvé je, ale já to nevím. Bylo zvláštní, že jak mi to vysvětloval, mě to skoro přestávalo zajímat, jo? Jako klášter, opat a takhle říkám, s váma je tady svatý František. No, můžu s ním mluvit? Najednou opat, jak to někdy v těch snech bývá, takovým vědoucným jako tónem říká, proto seš tady. O, přivedli mě ke dveřím, pustili mě dovnitř. Bylo velmi zvláštní, jak to při těch obratech právě bývá, že první, co musíte překonat, je stínová stránka věci. Jo. To znamená, ta stínová stránka tady se manifestovala tím, že tam byl prostě tuna schnilého jídla. Hnusného, plesnivého, smradlavého. Prostě to tam takhle bylo. Já jsem skrz to musel prostě projít. Moc hezký to nebylo. A přijdu do takového prostoru, který připomínal vlastně rovnoramenej kříž, bylo to jako kdyby labyrint, ne moc komplikovaný, rovnoramenej kříž, kde na konci každého toho ramene byly takové jakoby kóje. Koukám na to, rozkoukával jsem se teprve a najednou vidím strašně rychlej pohyb. Zprava doleva. Tak jdu takhle ve směru toho, kam ten pohyb směřoval, to znamená doleva. A koukám, že v jedný tý kóji taková divná bytost, fakt jako hodně divná, jo. Připomínala trochu houbu, něco jako žampion, ale ještě než se odevře ten klobouk, jo, takový, Freud by jistě věděl. Mělo to oči prázdný, v těch očích nebyl žádný život, nic, prázdný, nepřítomný zrak. Si říkám, no jo, tak jako všude jinde. Tak to nevím, proč jsem sem vůbec chodil, jo. A jdu pryč.
Najednou za zádama uslyším, obrať se. Se obrátím. Ty oči už nebyly prázdní, byl v nich výsměch. Ironický výsměch. Říkám, no, dobrý, to už je aspoň život. A to mě vlastně taky nezajímá. Tak jdu pryč. Obrať se. Otočím se. Tam už vlastně bytost. A říká, obrať se. Konečně jsem to začal chápat. Co jako má na mysli? Obrať se. Pak jsme najednou si začali rozumět. A on mi, já mu říkám, prosím tě, co tady děláš? A on mi říká, já už jenom čekám, až budu moci jít domů. Lidi mě nezajímají vůbec. Každý si jenom mele tu svoji desku dokola. Pro mě naprosto nezajímavá věc. Už se toho nechci ani zúčastnit. Tady se mi to líbí. Tady si počkám, až budu moci jít domů. Tenkrát jsem si říkal, že chlap rezignoval. Jo? To byl můj pocit. Dneska vím, že moc dobře věděl, co říká. Zdálo se mi, že setkání jako kdyby bylo naplněné a najednou on říká, ale tebe lidi ještě zajímají. Tak ti řeknu, tajemství, který neznáš. Říkám, jaký tajemství? Každý člověk mluví svojí řečí, je zakletej v tom svém světě. V tom světě těch svých představ, těch svých zkušeností, těch vlastních interpretací. Ty mluvíš tím svým jazykem, absolutně nesrozumitelným všem, protože přichází úplně z jiný dimenze. Proto zuřej, proto utíkaj, jo? Proto se tě bojej vlastně. Nauč se jejich řeč. Nauč se jejich řeč. A uvidíš, jak ti budou rozumět. Odcházím, tam stály ty mniši, s otázkou, co teda? A to vám řeknu, že mě nezajímalo vůbec. Odcházím pryč z toho kláštera, tam ta parta zrovna uhasíná oheň, balej a pokračujeme dál. Směrem do toho kopce. Zdálo se mi, že musím říct, že pro mě tady ten sen v mém životě je vůbec klíčový, protože myslím si, že to je přesně jako obraz obratu. Proč se musí člověk obrátit? Protože jestli to neudělá, tak vlastně prohlubuje to, jak se vzdaluje sám od sebe. Pořád to prohlubuje, jo? Pracuje třeba na tom odporu, nebo na tom úniku, nebo na nějaký inteligentní sebelži, sebeklamu, jo? Nebo si myslí, že přechytračí prostě koho? Boha? Proto se musí obrátit. Jo? Proto je vlastně velmi zajímavý, že i v těch pohádkách, když se podíváte na ty pohádky, tak vlastně tam je taky ten hrdina, on se taky hodně snaží. To není tak, že on by měl ruce v klíně. On celkem bojuje, jo? Je docela poctivý a opravdu vyzkouší mnoho cest, kterýma se zkouší jako vyrovnat s tou situací, ve které je. Ale teprve ve chvíli, kdy usedne, hořce zapláče, nad sebou samým a řekne, ach bože, já ubohý, všechno jsem dal, těm jsem ptáčkům jsem dal, tadyhle to, teď jsem babičce, jsem to taky tamhle dodal, teď oni přišli tam, ty mi to vzali, ty se ani neptali, ach já ubohý, nezvládnu nikdy tenhle úkol a to je ta chvíle, kdy ten duch může za váma přijít. Nedávno jsem se bavil s Ondrou Smejkalem, který mi říkal, člověče, já pozoruju ten vývoj té hudební technologie. Tam už bylo dosaženo takové dokonalosti, že ten duch už se tam nevejde. Pro něj už není prostor. Ještě architekti před 100-200 lety vždycky kódovali do své práce chybu. Proč? Protože dokonalý je jenom Bůh, nikdo jiný. Člověk prostě dělá chyby. Ráno vstanete a už je to chyba. To je nejnormálnější stav na tomto světě. Proto vlastně otevíráme ten prostor tím obratem. Jo, tím, že člověk vlastně jakoby se vnitřně rozhoduje, že už nebude dál pokračovat v tomhle. Já vždycky, když mluvím s klientama a oni mi vykládají, že o těch svých trablích, tak jim říkám, hejte se, ale jako nemusíte v tom pokračovat.
Jo, nemusíte. Já si do dneška pamatuju, ten Eduard Tomáš jako mi dal lekci, že jo? Já jsem za ním byl na té jeho chatě tenkrát, jsem vysílal pro rádio a chtěl jsem s ním dělat rozhovor. A já byl jsem, bylo to pro mě jako setkání úžasné a zároveň jsem viděl, jak on už je z jiného světa. On byl fakt, to byl starý svět. Já jsem myslel, že se ho zeptám a že on mi bude odpovídat. A on říkal, to připrav mi to, napiš mi to, já si to přečtu, já si to připravím, ať máme. Prostě já jsem říkal, aha, my jsme byli zvyklí jedně improvizovat. Jako jo. Tak dobře, tak jsem mu to napsal, dal jsem mu ty otázky a Tomáš na mě kouká a řekl, to jsou tvoje otázky. Jsem říkal, chcete nějaký jiný? Já mám jenom ty svoje. Dobře. A teď do toho jsme tam, že jo, vlastně přes půl den jsme tam strávili a bylo to moc jako příjemný, pro mě jako jedno z nejlepších setkání. A nejzajímavější bylo, když najednou se otevřely dveře a do té chajry prostě přišla taková paní, taková vytřeštěná dáma. Ten na ní kouk a říká, co ty tady děláš? A ona, mě pronásleduje ďábel. Ďábel tě pronásleduje, tak se tady posaď. Jak se jmenuješ? Milada. Tak milátko, tak se tady posaď a řekni nám, jak tě ten ďábel pronásleduje. Teď příběh byl fakt úžasný. Prostě paní Milada byla na nějakým workshopu, který vedl Maheshwarananda. Já měl spolužáka na vysoké škole, který, když se řeklo slovo Maheshwarananda, tak on měl orgasmus. Jako, teda nemyslím fyzicky, jo, ale to bylo vidět. Jo. Ten byl najednou, to byl ten chlap, co jedl to proso, jenom dřevěnou žící ze sklenice a furt mi říkal, že tady to je úplně špatně a že všechno nejlepší je jenom v Indii. A říkal mi to tak dlouho, až jsem mu řekl, hele, proč jsi se teda narodil tady? Nevím, jestli se narodil radši v Indii. A on říkal, já to taky nechápu. Takže prozřetelnost se spletla asi, viď? Jako strčila tě sem. Jako. Takže tahle ta paní prostě přišla k tomu Maheshwaranandovi, ten se na ní podíval. A on, jak oni to mají, my taky se ten jejich jazyk úplně nechápeme, řekli jí, všechno odevzdej a přijď ke mně. No. A bylo to jasný. Maheshwarananda konečně našel svoji ženu. Tak po paneláku rozdala, co měla a běžela za tím Maheshwaranandou, že jo? A oni jsou dobrý v tom, že jako velmi rychle rozeznají právě hru toho ega. A jsou schopní, myslím, že v jejím případě to bylo tak, že říkala, že 2 roky se na ní ani nepodíval. Ona si myslela, že tam usedne na trůn vedle jako mistra a bude léčivě jako vyzařovat do prostoru. Postupně prostě samozřejmě, že jo, ego se jí tam jako pěkně zmocňovalo. Až se to celé teda to přegradovalo a najednou Maheshwarananda samozřejmě ďábel pronásleduje tuhle dámu. A teď ona tam sedí u toho Tomáše, tohle to vypráví. Tomáš jí vyslech a pak řekl, milátko, to je úplná blbost, co tady říkáš. Ale úplná. A ona, no, ale ten ďábel mě pronásleduje. Ten Maheshwarananda, ten ďábel on mě pronásleduje. A ten Tomáš, který mu to srdce ušilo nějakou půlku jenom, jí říkal, ne, ne, milátko, to je úplná, ale úplná pitomost, co jsi si tady vymyslela. A ona, no ale ten ďábel. A on jí řekl, říkám ti, že to je pitomost. Najednou ten starý chlap, zvedl na ní hlas. Říkám ti, je to pitomost. No ale ten ďábel. A on, okamžitě to nech. Teď ono to z ní vypadlo. Najednou byla v míru. A Tomáš jí říká, a to je ono, milátko. To si drž. To si drž. A ona. A můžu tady ještě sedět? Seď tady, jak dlouho chceš. A teď vždycky, jak jsme se dál jako povídali, a teď on vždycky, asi na, jak na ní byl naladěný, tak se vždycky jednou za čas otočil k ní a říkal, milátko, drž to. A ona potom, myslím, tak po dvou, po třech hodinách říkala, tak já myslím, že už bych asi zkusila teda jít. Tak jo, jsme s tebou. Teď ještě tam byla ta, jak se jmenovám, ta, Míla. Míla, ta byla taky dobrá.
vždycky říkala, kdybyste měli dojem, že jsem čarodějnice, tak je to pravda. A ona, takhle ta Milátka odešla a Míla říká, už je na autobusový zastávce, čeká na ten autobus, ještě je v míru, ještě je to dobrý. A to je, jakoby, myslím, říkám tyhle ty příběhy proto, abychom si mohli líp představit, co to ten obrat je, jo? Že skutečně, v jistém smyslu to znamená, někdy to zažívají lidi třeba i při těžších onemocněních, ale vlastně znamená to, že dojdete k tomu, že to, co vás přivedlo na toto místo, vás sice na to místo přivedlo, ale vy to musíte opustit. Je to těžký, protože vlastně v jistém smyslu to udělalo dobrou práci. Jo? Jako nemůžete říct, že to je úplně špatně, ale zároveň vy musíte všechno otočit, úplně všechno. Někdy oni říkají, říkají ideálně, že když chcete poznat pravdu, nevěřte nikomu. Teda začněte u sebe. Jo? A tohle udělejte. Tohle je ten obrat. To vlastně znamená, že všechno, co vlastně přináší ta mysl, všechno, co přináší ty synchronicity, všechno, co jakoby ten svět přede mě předkládá, včetně toho, co se děje u ministerstva vnitra, to všechno podrobuju velmi přísný nedůvěře. A oni říkají, že nejzajímavější na tom je, že ta pravda vyvstane sama. Protože totiž ten rozdíl mezi tím, co je skutečný a mezi tím, co není skutečný, je ohromně jednoduchý. Ta skutečnost totiž zůstává, i když jí nevěříte. Vůbec nepotřebuje podporu vaší mentální, žádnou. Ona existuje sama o sobě. Takže když přestanete věřit všemu, tak odpadnou ty kraviny. Možná s překvapením zjistíte, kolik jich je. A zůstane ta skutečnost. Protože ta skutečnost žádnou podporu vůbec nepotřebuje. Ani v nejmenší. Naopak, ona je tou podporou. Já vždycky říkám, že nebudu tady vůbec tyhle ty komentátory, co koukají na ty, oni vždycky říkají, to už říkal. To už říkal. Bože. Ten Patočka, že jo? Patočka, který prostě byl první mluvčí charty a který ho prostě ty estebáci nakonec umočili vlastně tím, že mu nedali ani jako vydechnout, jo. Starýho pána. Prostě tak dlouho trápili, až tam umřel. A jeden z těch momentů, který si vždycky na něj vzpomenu, protože mě přijde ohromně silný. A hodně mi připomíná ještě jiný moment, já to jsem možná ještě neříkal. Kdy jsem měl takový sen, ve kterým jsem ve snu viděl možná jedinýho prezidenta, který tady kdy byl, jo? Myslím, že se jmenoval Tomáš Garrigue Masaryk. Jo? Tak ten zemřel, v tom snu on zemřel a přešel do takového prostoru, který byl už magicky ovládaný těma druhejma. A oni ho zavřeli, jo? Jim se nějak podařilo tam prostě zavřít. A řekli mu, kromě něj ještě další, oni sbírali vždycky to taky, jo, že ty šamani musí, když chcete zlomit jako národ, tak musíte zlomit šamany, jo, protože z nich se odvíjí ta síla. A že zavřeli, někam ostrčili a řekli mu, teď nám tady budeš psát seznamy těch důležitých lidí. Já jsem tam byl jako svědek, já jsem se toho vůbec neúčastnil, já jsem tam byl jenom jako vědomí, který to jako reflektuje. A když to nebudeš psát, tak máme tady připravenou anihilaci pro tebe, což vlastně znamená, že vygumujeme celou tvoji stopu v tomhle vesmíru, jako by si tady nikdy nebyl. Co dělali ty ostatní, to jsem v tom snu neviděl. Viděl jsem toho Masaryka, jo. A on vlastně první, co udělal, bylo, že několik dní jenom meditoval, aby se prostě usebral, aby se dostal sám do sebe. A potom vzal tušku, pero, ten papír, a začal psát, co to znamená být člověkem.
Dál už jsem to tam nebyl schopný sledovat, jako bez komentáře, tím jsem se z toho jako, jako probudil. Jo. A myslím si, že ten Patočka to udělal úplně stejně. Jo. Ten policajt mu něco říká, tady znáte tohle toho, nebo znáte tamhle toho, nebo... A on něco říká a ten policajt řekne, tohle neodpovídá skutečnosti. A Patočka, na toto pole bych se s vámi raději nepouštěl. Jo. To je vlastně ta síla toho ducha. Jako tam vlastně to můžeme vidět, jo? Jakoby, co to vlastně znamená, proč se člověk vlastně potřebuje obrátit k tomu, co je skutečný a proč se k tomu dostane tím, že přestane věřit vlastně všemu. Všemu. Skutečnost zůstane. Jo? Vždycky. A proto ten obrat vlastně vždycky v tomto smyslu je ohromná úleva. Samozřejmě člověk už nemusí dělat blbosti, člověk už nemusí jako táhnout tu káru z kopce, že jo? Nemusí. Já nejsi znáte ten kreslený vtip, já ho miluju. Jak takhle Ježíš táhne do kopce ten kříž a vedle něj ten Sisyfos tlačí ten kámen. Oba se strašně nadřou. Druhý obrázek, kříž je zapíchnutý do kopce, drží ten kámen a chlapcům je dobře. To je, panečku, obrat. To je ten obrat. Jo? Protože prostě už člověk nemusí jako v tomto smyslu plnit tu roli. Nemusí odpovídat tomu očekávání. Nemusí. Prostě nemusí. Takže doufám, že jsem to aspoň trochu přiblížil, co je tím myšleno. Proč ta krize? Krize je vlastně ten stav, ve kterém přichází ten dopis. Ve kterém duše říká, dobře si to zváš. Dobře si to zváš. Co to žiješ? Proč to žiješ? Proč děláš tohle? Jo? Proč neděláš tamto? Mě to říkala skvěle jedna paní na přednášce. Ona říkala, já jsem měl syna, když byl asi nějaká čtvrtá, pátá, šestá třída a on prostě nějak měl nějaký strašný problém asi s češtinou. A teď ty učitelé, on propadne. Teď já, ježišmarja, on přece nemůže propadnout, tak se učíme, teď to, jako se to blokuje. Teď chodíme tam za těma učitelami a oni říkají, no on to furt to neumí, neumí prostě. Ale když my se tomu tak věnujeme, no syn to neumí, no asi teda propadne. A ona říkala, když už to trvalo nějakou dobu, že takhle při tom jednání s těma učitelama, a to je ten obrat, najednou ucítila ohromný klid a řekla, tak ať propadne. Víte co? Tak ho nechte propadnout. Brady spadly všem a ona říkala, nejzajímavější bylo, že ten syn, vždycky, když jsem s ním chodila z té školy, hodně toho měl na srdci. Tentokrát šel beze slova. Zřejmě měl o čem jako rozjímat. A to je ten obrat. Jo? Vlastně vystoupíte z toho mechanismu. Uděláte něco, co se nedělá. Ani se to snad nesmí. Rozhodně se to nemá. A to je přesně ono. Jo? Dovolíte si to. Dopřejete si to. A mě se to tak strašně líbilo, jak ta paní říkala, najednou jsem ucítila ten ohromný klid, tak ať propadne. Co? Proč ne? Jo, tak já jsem se pokusil to přiblížit v rámci svých možností velmi omezených. Co k tomu máte vy? Mě se chtěla zeptat na jednu věc. Mně se minulý týden zdal takový zvláštní se, mně se zdála hádanka. A já od té furt, mně jsem zdála i ta odpověď. Vám se zdála hádanka i z odpovědí. Jo, já jsem dokonce tu hádanku uhádla sama. Ale od té doby furt přemýšlím, co to znamená. Když se člověku zdají hádanka. Jestli je to vlastně, co to vlastně jako je, protože jakože to vlastně není, to, že si člověk ve snu odpoví na tu hádanku, to není ten vzkaz, že jo? Víte, co je ohromně zajímavý? Existuje takový vlastně příklad právě mytologický z toho mýtu o Oidipovi. Kdy Oidipus, jak víme, že jo, je vlastně podobná situace, on vlastně jakoby nějak nezná ty svoje rodiče. Proč? Protože když se narodí těm rodičům, tak je věštba, že tento syn zabije svého otce a bude spát se svojí matkou, že jo. No to přece nikdo nechce. Tak ho prostě zlámou mu ještě ty nohy, že jo. Zavěsí ho za nohu v lese. Oidipus znamená kulhavá noha. Jo? Myslí se tím vlastně lidská podstata. Člověk vždycky trochu kulhá, to se nedá nic dělat.
tak tam vysí, najdou ho tam nějaký lidi, že jo, ty si ho vezmou jako svýho, on tam vyrůstá, on jako na ní neví, že to nejsou jeho rodiče. Pak to zjistí, že jo, vlastně oni mu to vypráví, že ho našli teda, takhle, si říká Hergota, já bych potřeboval zjistit, jako, kdo teda jsou ty moje rodiče, a tak se vydá teda do těch Théb, Théby, jsou něco jako Jeruzalém, jo? Je to jako božský, jako božská, jaksi božský centrum, řeklo by se, jo? Centrum toho bytostného já. Takže on jde tam, tam si jde on pro tu odpověď, tam do toho centra, do té podstaty. No co se stane, že tak jako cestuje, no, do cesty mu sakra vyjde nějaký takový jiný, no. Ty uhni, ty uhni. No tak jako to nemůže skončit jinak než nějakým, nějakou konfrontací. Že Oidipus skutečně toho krále zabije, že jo. Mimochodem, mám dojem, že ten král snad vyjíždí právě, protože v těch Tébách je trošku nějaký hladomor, nebo není to tam úplně jako komfortní. Takže on skutečně zabije toho svýho otce, aniž by to věděl. Přichází, a ten se dostáváme k tomu vašemu momentu, přichází do těch Théb a ty Théby střeží Sfinga. A ta Sfinga klade otázku. Tomu Oidipovi. Ta otázka je zajímavá, že jo? Kdo to je? Ráno chodí po čtyřech, odpoledne po dvou a večer po třech. Oidipus odpovídá správně. Je to člověk. Ráno jako dítě běží po čtyřech, pak si stojí na dvou a když je starý, tak má hůl, tak chodí po třech. Sfinga se zhroutí, někam se zřítí, Théby se otevřou, on je zachránce, vysvoboditel, takže samozřejmě královna, že jo, to je jasný, takže spí s tou svojí matkou. A ten Jung říká, to je ten moment, na který bychom se měli podívat lépe, protože mýty jsou strukturovaný. A odpověď na tuto otázku, to je dětská otázka. Odpověď na tuto otázku v Thébách znalo každé dítě. Takže Oidipus odpovídá jako dítě. Vypadá to, že se mu cesta odevřela. Ve skutečnosti Sfinga klade úplně jinou otázku. Protože Sfinga klade otázku samotnou svojí podstatou. Kdo je Sfinga? To je tělo lva, křídla orla, tvář člověka, ještě tam nějaký bík, že jo, myslím. Jo, jsou tam tyhle ty tři. To klasický prostě čtyři zvíře, klasická kvaternita, jako všechny ostatní, s tím, že pokud bychom to chtěli opravdu jako studovat, tohle se objevuje jako často, to je velmi častý symbol, on vlastně poukazuje na zvířecí podstatu člověka, který povstal ze zvířete, lidskou tváří. Skutečná otázka Sfingy míří k mystériu lidství. To je ta otázka, kterou Sfinga klade. A Oidipus odpovídá jako malý dítě. Vůbec není připravený na toto. A co se stane dál? To víme. Protože on neodpověděl. Jo, on odpověděl vlastně způsobem, který vypadá, že odvírá cestu, ale ve skutečnosti se úplně minul s podstatou té otázky. Takže samozřejmě spí se svojí vlastní matkou. Oni mají i nějaký velmi zajímavý děti, že jo? To vysvětluje, kdyby vás to víc zajímalo, hodně hezky o tom píše a někde Suznel právě v tom symbolismu lidského těla, kde vysvětluje i významy men těch dětí. Jo? Tam myslím dva synové, dvě dcery. Kdy přijde další katastrofa a co udělá Oidipus? Řekne, za tohle někdo může. A ten, kdo za tohle může, vlastnoručně ho připravím o zrak. A pak se ukáže, kdo za to může. Že? On je jako i poctivý, že fakt teda jako se ty oči vypíchne, skutečně to udělá, protože to zase jako je to hrdina. A je velmi zajímavý, že právě k těm bohům ho nakonec odvádí jedna z těch dcer. Jejíž jméno, jestli si to dobře vybavuju, znamená něco jako nejhlubší podstata lidství, nebo něco takového. Omlouvám se, neznám to teďka přesně, já jsem se na tohle nepřipravoval. Ale nejhlubší podstata lidství, nebo to nejjemnější v člověku, jo? Jako toto. Toto je to, co ho odvádí, protože Oidipus nakonec je přijat mezi bohy. On vlastně jako projde. Ačkoliv všechno udělal špatně. To jako, oni s náma to nemyslí úplně zlé. Oni vědí, že to tady nemáme jednoduchý. Jo? To,
To není jako tady, nejsme jako v mučírně, jo. Tu si děláme sami. Jako to v tom metafyzickém smyslu rozhodně nikdo to nemá jako, jo, nejhorší je taková třeba bouře nebo třeba ten déšť, jo, to je strašný. A když sněží, příšerná věc, jako. To jako jo, to vymysleli pěkně hnusně, ale jinak jako ty ostatní pakárny už si děláme úplně sami od sebe, jo. Takže já nevím, kde se to promítá v té vaší zkušenosti, ale určitě vždycky stojí za to, když přichází určitý typ otázky, hádanky, brát ho jako z mnoha různých úhlů a fakt si jak a nespěchat s tou odpovědí. Protože ty první odpovědi, které nás obvykle napadají, moc nikam jako nevedou. To je to, co nabízí ta mysl. Ta hádanka vždycky vede do úrovně, kterou nevidíme. Obvykle je mnohem jednodušší, než ty odpovědi. Myslím v tom jako smyslu přímočařejší, jo, hlubší. Ona je jako bytostnější. Jako, takže zkuste se na to podívat takhle. A nespokojte se, vždycky poznáte tu odpověď podle toho, tu odpověď, kterou ta hádanka má. Tu poznáte podle toho, že ve vašem srdci zavládne hluboký klid. No, ono to vlastně bylo zajímavé v tom, že na to navazovala další hádanka, kterou jsem ale už dávala já. Taká trochu jako brutální. Že to vlastně jako pokračovalo. Jo, protože... Vy jste nás teda napnula tady, věřím tomu, že... Vsadím se, že polovina žen už jako má příběh. K těm vašim hádankám. Já ne, já... Ale všim jsem si, že ženy vždycky už jako to vědí, jo, jako... Přinejmenším si to představili všechno, jako. Ne, to jako až jako když jsem se z toho probudila, furt na tím od té doby přemýšlím, co to vlastně jako znamená, jo. Protože ten sen byl zajímavý i v tom, že vlastně jsem si uvědomila, že musí zákonitě navazovat na jiný sen, který se mi zdál. A pak tam byla taková ta jako retrospektiva, jako když se díváte na film, jak vejdou do té místnosti a teď vidí, jak to tam vypadalo, když byli malí. A tam se odehrála ta hádanka. A ta otázka zněla, když to pustíš, tak to slízneš. Když to pustíš, tak to slízneš. No já jsem, tu odpověď znala, říkám, to je jasný, to je fotbalové nič, že když ho pustíš, tak to slízneš, dostaneš gól. Říkám fakt, v tom jo. Snu. A ten druhý člověk, ten, co tam seděl, ten na to jako nepřišel. A pak je tam, vlastně tam byl jako střih a další, a ten samý člověk vlastně měl na prstě takový jako prsten, který vypadal jako snubní. A protože předtím tam byla ta scéna, že vlastně on opustil nějakou naši kamarádku, že on byl nějaký jako trochu sráč. A teď jako tam tak jako to já říkám, no, a to jako je pro ženu prsten, říká, ne, to jako já říkám, a teď já jak jsem byla v nějaký ty energie, říkám, no aspoň jako popel z ní by se tam mohli, tam říká, ne, to je investiční prsten. Ten jako na ten si můžu dávat speciální vrsty až 10. A já na něj tak koukám a říkám, no víte, jaký je rozdíl mezi tím prstenem, který má jednu vrstvu, který má 10. On se mě kouká, jakože nechápe a říkám, no když máte ten prsten s jednou vrstvou, tak vám useknu jenom ten prst, když je tam 10, tak vám klidně vemu useknu celou ruku. A od té doby to ve mně sedí vlastně už pátý den jak v sudu a furt přemýšlím, co to znamená, protože v češtině ještě navíc je takový hezký jako když jako ty to slízneš, jako ty dostaneš, ale taky on slíznul tu smetanu, že to není jednoznačný. Víte, kam bych šel já? Já vím, kam bych si měla jít. Ne, já vám řeknu, jako samozřejmě může to být jenom jako nějaká hermeneutika moje, jo, ale já bych šel právě k té komplexové úrovni, kde ty kódy někdy vznikají právě přesně tady přesto, že mě vždycky říkají takhle klienti, když spolu jako se dostáváme do té úrovně toho dětství, tak je velmi zajímavý, že vlastně nejčastější zkušenost, kterou máme se svými rodiči, je ta, že právě v okamžiku největší svatosti, kterou dítě zažívá v pohroužení do hry, v úplném uvolnění, jo? V tom, že to úplně pouští, protože prostě tam je v tom chrámu. A najednou přijde rodič. Co to tady je za bordel? Tam bych šel já. Jo, nechci vám to vnucovat, ale zkuste i tuhle hypotézu. Bo dvou bratu.
Jako ono totiž u těch snů je příjemný, že oni jsou právě nelineární a tam jako jeden výklad nevylučuje druhý. Jo? Tam je to právě jako v tom vašem prstenu. Vrství se to. Jo? Ty výklady se vlastně vrstvějí. A protože sny jsou jako symbolický, což vlastně vždycky znamenalo symboloin nebo symbolein, je jakoby vrženo zároveň. Jo? To znamená, je tu mnoho míčků, který zároveň jsou vržený a všechny vytváří ten obraz. Jo? Proto je to nelineární. Jo? Ta mysl to není schopná ukočírovat. Jo? Samozřejmě jako je tam teda ten ohromně zajímavý model toho diabolein, jo, ten, který to vrhá napříč, jo, neboť jaksi symbolein vrženo zároveň, ať si to dělá, co chce, a pak je tam ten diabolein, diabol, který to tam vrhá na štorc, jo. Páč ho zajímá, jak to bude, když se tohle to trošku naruší. To je on jako jeden z nejhravějších. Tak. Já bych se chtěl zeptat, jestli je vždycky nutná ta krize. Já jsem se bál, že tahle otázka, ta přijde vždycky. Jako. Víš, co mi vysvětlí prostě? Jako proč vždycky přijde tahle otázka? Prostě. Že mi ten název mi to prostě tak jako řekl. No. Ale proč jako? Ne, já ti řeknu, proč to je. Protože si člověk myslí, že Pán Bůh svoje tajemství dává jen tak. Podívejte se na film Čistá duše a prostudujte si ten film prostě a zjistíte, že ten člověk prostě jde hluboko a čím jde hlouběji, tím je pod větším tlakem. Jako Pán Bůh není jako v tomto smyslu jako banální partner. On taky umí stvořit tady ten celý svět? Zkuste si ušem boty a stejně se rozpadnou. Jako. Teďka zjistili, že krevní prostě, je to zajímavé. Já teda musím říct, že v poslední době se mi zdá, že právě ta věda už se dostává konečně na úroveň jako mystičtější, protože taky mi to vždycky bylo divné, že srdce je pumpa, který jako tlačí tu krev. Já nejsem žádný technik, ale prostě vemte si, že ta hlice srdce, to srdce jako vytlačuje tu krev, tlačí do těch cév. Zkuste si vyrobit takovýhle model a tlačte to tam prostě, kde se to furt zužuje. Co si myslíte, že se stane? Buď to popraská, nebo prostě... Je to nesmysl. Prostě čistě, kde si je tady někdo... Já říkám, tady budou asi možná techničtí orientovaní lidé. Přesto, jak si věříme tomu, že srdce pumpuje krev a uvádí to do pohybu a prostě Thailand to celý jako takhle běhá. Víte, co zjistili konečně? A to určitě nebude koneční zjištění. Věřte tomu, že to půjde dál. Ale přišli na to, že v krvi je molekulární zlato. Říkají, že to je to, o čem mluvili ty alchymisti. Jo? Je to molekulární zlato, prostě skutečně jako velmi, velmi jaksi už jako protříbený. A v té krvi vytváří, teď to neřeknu dobře, ale prostě představte, že třeba stěny mají náboj minus a to zlato vytváří náboj plus. Nebo třeba v obráceně. V každém případě tím je působený ten spád. Tím je působený, protože tady je mínus, tady je plus, takže to teče. Srdce je nějaký torzní sval, sedmkrát zatočený, který jenom uvádí to do toho pohybu. Ono dává jenom ten impuls, nic jiného nedělá. Jo? To jsou ty otázky. To je to, proč je nutná ta krize. Protože v podstatě, zkus si to představit ještě líp, já vždycky říkám, prostě ten příklad bude připadat zase za vlasy přitažený, ale prostě život sám o sobě je tak živej, v extrémním případě, a schizofrenici tam jsou, vědí, že před půl hodinou vesmír byl úplně jiný než je teď. Ona je to pravda. Takže, a my jako, protože my chceme ty jistoty, my je chceme. My chceme tady jen jako pondělí, úterý, ve 4, prostě jo, jako v 8 a tak dále. To my chceme. My vlastně se stavíme tím proti tomu životu. Jo. Kdybychom s ním uměli plynout, tak jako to umějí zvířata, tak to vůbec neřešíme. Já jsem říkal, že pro mě jeden z nejklíčovějších experimentů a taky nejblbějších prostě, jak zabraňovali zvířatům, aby měli sny. Že jo? Všecko jim dali, všecko měli žrádlo, měli úplně všecko. Po materiální stránce jim nechybělo nic. Ale ve chvíli, kdy přicházela REM fáze, tak je probudili. A pak je zas nechali. A když zas přicházela REM fáze, tak je probudili prostě. A pak je zas nechali. Po 5 dnech zvířata byly tak mimo,
A lidi, to samý, jo. U lidí samozřejmě se přerušil pokus. U zvířat se pokračovalo, takže prostě pošli. Ty zvířata umřeli prostě. Proč? Protože nutně potřebujete jako nějaký typ odevzdání, abyste se nabutovali na ten život. I ty zvířata, když jim to vezmete, tak pojdou prostě. Jo. To znamená, ta krize vlastně znamená, a proto mluvíme o obratu, ta krize znamená dlouhodobě nahromaděný omyl. Proto je to krize. Jo. Proto se člověk dostává do bezvýchodnosti. Samozřejmě, jako můžeme se bavit o tom, že tupější člověk, to jsem byl vždycky já, to potřebuje hodně jasně. Jemnější člověk, tomu stačí takový jako, aha, jo, tak dobrý, tak to já tam jako nepůjdu, jo. Ale v tom možná, v tom temperamentu, bude asi ten rozdíl. Jo, někdo potřebuje fakt jako ostře prostě vykrizovat. Za mnou až ten František musel, nebo já za ním teda, jo, ale prostě pro mě tohle už, mě už to stačilo. To už pro mě bylo dostatečně přesvědčivý. Ale možná, že někdo jiný s jemnější povahou, s mírnějším temperamentem, tu krizi třeba nepotřebuje, no. Ale já zase musím k tomu říct, že už v tom, už ten Ježíš to říkal, prostě buď radši hodně mrazivej, anebo buď radši hodně horkej, nebuď vlažnej. Jo? Jasně, může to tak být. Jako, já se pamatuju, že jednou jsme řešili horoskop nějaký paní, který byl úplně, úplně skvělý. Podíváte se na ten horoskop a řeknete si, tyhle, to bych chtěl. A ten astrolog řekl, největší průser, který může být, vy to máte všecko v pořádku. Strašně. A pak jí říkal, vy máte takovou energii, když položíte ruce na vodu, ta voda se začne vařit. Kdybyste chtěla, ale vy nechcete, protože tam je všecko v pořádku. Největší trest, který vám můžou dát, že vás takhle pošlou na tenhle ten svět, protože nemáte žádný téma, nemáte žádný úkol. Tohle ještě byla teda, tam to bylo ještě velice zajímavá kombinace, protože to byla ohnivá kobyla. Takže kromě toho, že to všechno bylo v naprostém cajku, tak ještě tam byla nenasytná ambicioznost. Jo? Takže skutečně jako hodně dobrý. Jako. Takže ano, bez krize to jde. Ale jako nikomu bych to nepřál. Myslím si, že jako dojít v životě aspoň jednou k té zdi, aspoň jednou, dojít k tomu momentu, že si uvědomím, tyve, co, zhrozit se nad sebou. Kdo tohle neumí? Já řeknu ještě jeden příklad. Jo. Myslím si, že celá tato civilizace vlastně slouží víceméně k něčemu jinému, než aby uspala primitiva, který v nás žije. Ten primitiv je původně velmi živej. Koukněte se na koně. Může vás znát celý život. Uděláte jiný pohyb a on já zadních. Okamžitě. Protože je tam živě přítomný. V tu chvíli. Ne, že vás zná 30 let. To je v pořádku. Ale on vnímá teď ten váš pohyb. Teď. A teď na něj reaguje. Je živý. Primitiv evropského člověka. Kdo sedí jako... Už to říkal... Tak něco jako novýho by jako přišlo. Mezitím chcípe duše prostě pod tíhou nesmyslů. No, dobrý. Ještě teda něco jako jinýho. No. Rozumíte? Jako primitiv spí. Tak nemá krizi. Úplně v pohodě. Úplně v pohodě. To pak říká někde ten Jung, že tyhle ty lidi, ty se proberou až v chvíli, když opravdu, já jsem viděl nějaký ten film, tam to bylo velmi dobře zobrazený. Když se valí ta tsunami, že jo, už je vlastně ten rok 2012, oni to tam měli tehdy, že přijde nějaký ten konec světa a celý už ten dojážu, ta Amerika už se celá potápí, tak to je ten moment, kdy tyhle lidi si kleknou. To je ta chvíle. Ale já nevím, jestli je pozdě, jo? Jestli to není ten moment, kdy už je trochu pozdě. Když už ty tanky jezdí jako tím městem. Podívejte se, vzpomeňte si na tu historku o tom Hitlerovi. Vzpomeňte si na to.
a zkuste si to celý přehrát. Kdyby tam nebyl primitiv totálně prostě ve spánku, tak v první moment, kdyby to tenkrát říkali ty bohové, říkali, hele, já jsem měl nějaký sen, ve kterém všechny kultury, které tady kdy byly současně přítomné, od toho pravěku, jo. A ty bohové říkali, tady je to dobrý, co u těch neandertálců. Voní to hezky. Oheň, voda, stromy, příroda. Vidíš, tam za tou řekou, tam jsou ty, co mají ty smradlavý dýmy chemický. Taky tam můžeš klidně jít, ale radíme ti nezdržet tam díl než čtvrt hodiny. Pak si na to zvykneš. A člověk si na to zvykne. A já mám to štěstí, že můj primitiv si na to teda nezvykne nikdy. Takže mám ostrý krize. Jde to i bez krize, samozřejmě. Ale podle mě tam míří ta otázka. Nešlo by to nějak tak jako... Je to pak otázka jako vlastně míry? Že to, co pro někoho je krize, tak ten druhý má jako denní chleba? Že je to individuální vlastně? Naprosto. Já měl kamaráda křesťana. Jsem nevěděl, že je křesťan. Vždycky mi přišel trochu divně. Ne. Tohle, to byl kámoš prostě. Vždycky jsem ho potkával a říkal jsem mu, čau, jak se máš? Děkuji, lépe, než si zasloužím. Člověku trochu vrtá hlavou. Jako. Potkám ho za půl roku. Čau, jak se máš? Děkuji, lépe, než si zasloužím. Když mi to řekl po třetí, tak mu říkám, hele, sorry. Mně už to vrtá hlavou. Prostě, co je tohle, jak se může mít někdo líp, než si zaslouží? My, křesťani, to takhle máme. Jsem si říkal, a teď by ti měl tady srazit blesk, ty vole, prostě, jsi se probral. Prostě. Jako, to je jako, jo, o to tam jde, jo, o to tam jde, že vlastně člověk jako nevidí, co vlastně dělá, jo, proto vlastně po té smrti velmi často musíte procházet tím očistcem, kdy cítíte pocity, které druhý měli ve vaší blízkosti. Vy je cítíte. Ne, že si o nich něco myslíte. Debil, blbeček, debil, idiot. Ne. Na svý kůži pěkně. Aby se člověk z toho očistil. A já bych dokonce řekl, že jako ten život jako takovej je krize. Ten život je vlastně krize. Ta smrt je ohromná úleva. Jo. Tam se mířil to odpovědí. Ten život vlastně, když se tady narodíte, tak vlastně až chcete tady bejt, tak vám nezbývá, než vlastně jít jakoby s tou energií naslouchat, učit se prostě proměňovat, jo, jakoby bej dynamický, jakoby primitivovi říct. Já vždycky říkám, občas to mám u těch klientů, říkám jim, chápete, že už jste prakticky ztratil duši? Myslíte? Říkám, ty véko, když člověk zjistí, že prostě je na cestí, tak se musí vyděsit. On si přišel jako knížku, no a mě říkali takhle, on to, ten plzák taky to říká dobře. Jo, jasně, že jo, prostě. Ale vlastně svým způsobem, já bych osobně si myslel, že ta smrt musí být obrovská úleva v tom, že tohle už jako nemusíte. Tohle už nemusíte. To musí být strašná úleva. Najednou jste venku, tak co no, to říkají všichni. První, co cítíte, je ohromná úleva. Samozřejmě, než zjistíte, kde teda jste. To jako může být někdy složitější. Ale jako zpočátku to musí být veliká úleva. A samozřejmě zjistíte, že někde jste a zjistíte, že abyste se mohli posunout, tak se musíte znovu narodit. Sakra. Protože jinak se neposunete. A to samo je krize. Teď mi to říkala zrovna jedna paní. Říkala, já jsem tak nechtěla. A my se tak usmívali, říkali, no to víš, jakože, to víš, že musíš, viď. Ne, já nepůjdu. A jo, lupa, už tam byla, že. Až o tom se nediskutuje. Nejde to bez krize. Ale najděte si jiný autority a ty vám řeknou, že to jde. Já říkám, že ne. Mě
mně se líbí takový ten postoj, jak jednou říkal Jarda, že se občas dostal do nějaký situace jako děsivý pro mnohý a že jako se ujal takovou tu pozici, jako, tak to jsem teda zvědavej, co bude dál, jak to ten vesmír dál jako ano. vyřeší. Ano. To, tak někdy ho trošku používám, že se stavím do role takového jako pozorovatele a říkám si, tak co bude. Ale ono, jako já myslím, že tohle je samozřejmě velmi moudrý postoj, protože co my jako vlastně, co my víme? Zase už ty věci, které, jak říkám, už se dobírají konečně jako takových jako relevantnějších informací, říkají, že pokud skutečnost bychom vyjádřili číslem 100%, tak běžný člověk vnímá asi 2%. A hodně osvícený třeba 4 až 5. Proto ten osvícenější ví, že neví nic. Ten, co má to 1% až 2%, ten skutečně vyvozuje z toho jako velmi, velmi jaksi energické závěry. Dokonce ještě si myslí, že ty druhý by se tím měli i řídit. Ve vlastním zájmu. Takže jasně, to prostě velmi hygienický postoj. Tak to vypadá, že to máme. Už jsme se obrátili. Myslím, že půjdeme domů v krizi. No, to by bylo hezký. Já právě musím říct, že samozřejmě my jsme měli nedávno takový rozhovor s Emilem Pálešem a on tam říkal, protože on ještě jde ještě do jiných úplně úrovní, protože ono možná není špatný. Uvědomit si, že když teda jdeme do toho obratu, tak ten obrat je obrat k tomu světu vevnitř. Jo, k tomu, jako, že najednou to, co prožívám, je pro mě jako relevantní, je to pro mě důležitý a taky zjistím, že to je jediný, s čím můžu fakt něco dělat. A ten Emil to vyjádřil tak, že právě když sestupujete do toho svého nitra, tak tam dřív nebo později najdete tu sílu, která zpočátku se jeví jako velmi nepřátelská. On ji označil jako drak, jako draka prostě, jo. A říká, běžte tam a tomu drakovi se podívejte do očí. A já vždycky se snažím těm klientům říct, se kterýma pracuju. Když sem přicházíte s nějakým typem síly, tak buďte si jistý, že ta síla je střežená. A co myslíte, že ji asi střeží? Představme si, že je to ten drak. Ale představme si, že abychom ji mohli otevřít, od toho je ta krize. Protože člověk potřebuje, že jo, ty šamani to mají úplně nejjednodušší vlastně. Jo? Ten šaman buď to přijme, anebo umře. Jo? On, to je nejšťastnější člověk na světě, poněvadž ten už žádnou volbu ani nemá. Jako, jo? Prostě všichni ostatní můžou o tom přemýšlet, ale on teda ne, jako prostě chcípne, nebo to akceptuje, prostě jo, tam jako nic jiného není. Ale každý normální člověk, běžnej, vlastně když se vstupuje do svého nitra, tak tam nachází zakódovanou energii, jo, ten, ta truhla s tou energií, na který sedí ten drak. A on musí tu sílu vyrovnat s tím drakem, protože se k ní jinak nedostane. Franz Kafka má nádhernou, tu miluju, tu jeho povídku. Jsme před zákonem, že jo? Že Kafka byl jeden z nejzajímavějších neurotiků vůbec, jo? A před zákonem muž pocítil touhu a kompetenci předstoupit před zákon. A tak jde k budově zákona. Tam je mnoho dveří a jedny z těch dveří ho okamžitě lákají. K ním se vydá. Rád by prošel, ale je tam dveřník, drak. A ten mu říká, ne, ne, ty ne. Zkouší se s ním chvilku přetahovat, zjistí, že to nejde. A tak si sedne a čeká. Třeba dveřník poleví v bdělosti. V jednu chvíli se zdá, že trošku poklimbává, že bych se protáhl. Ten ho chytne za nohu, vrátí ho zpátky. A tak tam ten muž prožije celý život. Pak už je starý, ztratí všechny síly a pomalu umírá. A ještě než zemře, tak ten dveřník se zvedne, přijde k němu a řekne, už jenom do ucha mu to pošeptá.
Jen abys věděl, tyhle dveře od věčnosti k věčnosti jsou tu jenom pro tebe. Papa. Hm? A to je ten moment. Ten člověk vlastně nesestoupil k té síle. On to neodemk. Jo, on se nevyrovnal s tou silou, která vlastně střeží v jeho vlastním zájmu. Protože jako jsou lidi, kteří se tam vrhnou, odkoordujou to velmi rychle a v druhý den jsou blázinci. Jo, protože vlastně jako, to není jako, jak vracím se zpátky k té otázce, ten Bůh nedává svoje tajemství jen tak. Proč asi zůstává stát rozum nad mnoha věcma? Proč musí člověk dlouho trpělivě zrát, aby to už přestal rozumově řešit? A pak může přijmout nějaký mystérium, který mu stejně nikdy nerozumí, ale může se před ním sklonit, může úžasnout, že jo? Jak je nádherný. Ale to nemůže udělat, dokud se nevyrovná silou tomu, kdo střeží. Jo? Proto ten Páleš jako říká, musíte sestoupit do svého nitra, podívat se do očí drakovi a spojit se s ním. Spojit se s ním. To je vaše síla. Hm? A ještě se mi hodně líbí, myslel si, že tím ty lidi nějak postraší, jenže nepostrašíte nikoho, jehož primitiv prostě chrápe. On to bere jako docela hezky to řek. Hezky to řek. Řekl, že vlastně ty technologie, které mají vyvinutý s tou umělou inteligencí, už samozřejmě pronikají právě do těchto struktur, to znamená do těch archetypových struktur, a když tam vy nejste, tak tam vleze ta umělá inteligence. V pohodě. V pohodě tam vleze. A vy už si myslíte, že jako, jo, teď konečně si dělám, co fakt chci já. Konečně. Hm? Kdo jako v tomto smyslu se nestane pánem ve svém domě, tak budoucnost pro něj nemá moc hezký věci. Poněvadž jako to, co se vlastně odehrává v těch vyšších rytmech, je to, že momentálně ten pán Bůh je vždycky, já říkám mu, to je laskavý tvor. Jo. Teď je tady ten sluneční Bůh, jo, ten Michael, ten, který říká, buď tím, kým seš. Jung k tomu říkal individuace, jo? Buď tím, kým seš. Uč se to. Uč se bejt tím, kým seš. Protože to, co přijde, bude Kronos, neboli Saturn, olověnej archanděl, a ten vždycky, když vládnul, tak zavládla totalita. Vždycky. Protože jako ten, kdo se individualizuje, tedy, co vám řeknu, veliký tajemství, největší tajemství duchovního života. Disciplína. Kdo ovládne disciplínu v sobě, kdo miluje disciplínu, nemyslím vojenskou, debilní, lásku k řádu, lásku k té struktuře, lásku k tomu, jak je to tady udělané. Ten se nemusí obávat Saturna. Všichni ostatní budou v koncentráku, o kterým nebudou ani vědět. S jakou chutí budou ráno vstávat a vykračovat. A takhle ty drátky. Znáte ten film, ne? Ostrov. Kam asi vedou ty hadičky? Oni vlastně tam vyživují nějaký ty klony, že jo? Klony vyživují klony. Klony nevědí, že jsou klony. Jenom takhle strkají prostě výživu do těch hadiček. A tam je jeden, právě ten si tu otázku klade. Kam asi vedou ty hadičky? Že? Vedou takhle ty zdi, za tou zdi, oni nevědí, co tam je. Že? Jenom tam prostě něco píchají. Kam asi vedou ty hadičky? Dnes vás čeká další krásný den. Doplňte vitamin A. Dokonalé potraviny máte připraveny v ledničce. Jo? A to je vlastně to. Ta totalita v tomto smyslu jakoby čeká na toho, kdo se teda neindividualizuje, kdo nepodstoupí tu krizi, neponoří se, nepodívá se na toho draka, nespojí se s ním, protože nebude doma, až mu tam prostě přijde robutek. Hm? Já nechci nikoho strašit. Já tady cituju Emila Páleše. Jako... Nebojte se. Nic takového se vůbec nestane. Láska zavládne na věky. Boží království se stoupí na zem. Po druhé se objeví Ježíš Kristus. Prostě všechny nás spasí. Odnese nás do nebe. A tam nás budou krmit. Znáte, možná to je ten vtip na závěr. Jak Karel Gott přijde do nebe.
Konec konců, patřil tam vždycky, že jo? V nebi je to moc hezký. Všechno je čistý, krásně bílý. Na nočním stolku ho čeká večeře, jogurt. Pochutná si na jogurtu. Kouká takhle dolů. Pivo, pečínka, pařba, oheň. Ráno to bude lepší. Ráno jogurt, k obědu jogurt, k večeři jogurt, tady už prostě ženský na stole. Muzika. Možná je to karanténa. Takže druhý den jako snídaně jogurt, oběd jogurt, tady orgie, prostě už jako Ježiši Maria. Večeři jogurt přináší sam nejvyšší. Karel jí jogurt a nejvyšší mu říká, dobrý, hezký, líbí se ti to tady, nádherný. Jenom to jídlo snad trochu takový jako monotónní. A nejvyšší říká, víš, Karle, pro nás dva je zbytečný vařit teplý jídlo. Tak jo. Tak. Já bych ještě měla dotaz, ty krize a otáčení můžu se teda opakovat třeba několikrát, nebo je to jenom jedna krize? Když máte štěstí, tak jich bude víc. Přečtěte si Hawkinse, ten vzestup po těch úrovních vědomí, protože ono totiž vlastně člověk postupuje od někud někam. A vždycky, když se mu odevře, já vždycky říkám ten příklad. Jo? Představte si, že jdete po nějakém takovém schodišti, který je uprostřed třeba přírody. Tady je někde nějaký prostě kopec. A vy vlastně stoupáte. A každým tím krokem, kdy jako překonáte nějakou výškovou vzdálenost, tak vidíte výrazně širší pole. Jo, pak stačí vlastně jenom jako vylíst tadyhle o to jedno patro. Předtím jste viděla do 2 kilometrů a tím jedním patrem najednou vidíte těch kilometrů prostě 10. Zase je to krize. Když budete mít štěstí, budete jich mít víc. Nedoporučuji každý den, jo, jako z krize do krize, ale jako pokud člověk postupuje, tak vždycky opouští to, kde už jakoby se trochu zabydlel, ale pokud teda skutečně jako je naladěný, tak mu dřív nebo později ten duch znovu zaklepe na rameno a řekne mu, hele, dobrý, jako, v pohodě. Jogurt. Máme jogurt s džemem. Nezajímal by tě. Jo? A vlastně a jdeme dál. A zase opouštím to, co už jsem znal. Neznamená to, že to opouštím úplně. Já to jako přerůstám vlastně. Jo, ono to je jako, když roste ten strom. Prostě najednou se jako rozšíří ten obzor. Jo? On to někde říká moc hezky Jung. Ne každý je připravený hned bojovat se samotným ďáblem. Často stačí jenom tak jako třeba vlastní komplex. Aspoň ho načuchat. Jo? Aspoň si ho všimnout. Aspoň vidět, že tohle se tam děje. To znamená, že vlastně jako... Dokonce vám řeknu třeba příklad, jo, o kterém píše ten Hawkins a mě teda natchnul, protože si myslím, že to je přesně tak, jak on to říká. Představte si, že teda postupujete v podstatě od určitý úrovně vibrační, postupujete dál a dál a dál a pak je nějaký 850, on říká, že tam je právě velká krize, protože vy vlastně se do těch 850 dostanete právě proto, že jste pochopili, že svět je iluze. Pochopili jste, že to je iluze, ta iluze už vás jako neovládá, proto vy se dostanete do téhle úrovně a najednou lup a nemůžete dál. Nemůžete dál. A to by člověk řekl, ty 850 už dobrý, ne? Jako, to už by třeba měl umět, kde se píše tvrdý a měkký. A nemůže dál. Proč? Protože musí pochopit, že svět není žádná iluze. Doteďka fungovalo to, že je to iluze a pomáhalo to jít nahoru. A najednou musíte zapomenout na to, že to je iluze. Je to plnost
ten svět je prostě nádherný, plný, skutečný, božský. A pak teprve můžete jít nad těch 850. A představte si, že máte třeba nějakých 180. A prostě potřebujete to překonat. A jenom prostě překonat strach. A lup, a jste nad 200 a už vás neovládá strach. A zas vás ovládá něco jiného. Ochota. Ochota. Skvělá věc. Dokud se jaksi nepřesytíte té ochoty. Rozumíte? Připravte se na to. Já miluji ještě ten jeden vtip, ten byl na závěr. Za mistrem přichází pán a říká, mistře, kolik bych potřeboval životů na plné probuzení? Mistr říká, miluješ Boha? Miluju. 10 životů. 10 životů? Kdyby ho nenáviděl, stačí ti 3. Jak to? Kdo ho nenávidí, víc na ně myslí. Tak jo, mějte se moc dobře. Přeji, ať máte otevřenou cestu. A jak si nenechme se úplně zmást současnou situací, doporučuju, prostě přestaňte úplně sledovat, co vám jako říkají média, protože jako skutečně větší kraviny. Já myslím, že je dobrý sledovat třeba přímý přenos sportovního utkání. To aspoň ještě trošku jako něco připomíná, i když už je to taky hodně daleko. Jo. Dřív se skrz sportovní, to víte, že jo, sport býval způsob, kterým bohové zjevovali svoji vůli. No, to je to, z čeho se pak vyvinul sport. Jo. Dneska asi nevím, kde jsou bohové a nevím, kde je jejich vůle, ale jako ve sportu to asi teda v tomto smyslu nebude. Jo. Bohové to... krizi. Bohové? Budete se divit. Bohové tady nebyli teďka 2000 let. Protože bohové to nechali jako nám. Ať si to tady nějak zařídíme. Jo. Ale možná, že nejsem jediný, kdo vnímá, že bohové úplně v pohodě se vracejí poměrně jako rychle. Poměrně intenzivně. A skutečně bych řekl jako zcela jaksi disciplinovaně. Jo, jako znám víc lidí, kteří toto už jako si všímají. Jo. Proto bych řekl, že je lepší sledovat tenhle ten přenos. Ten je mnohem zajímavější. Pardon? Záleží, který si naladíte, jo? Můžete ten strach, hněv, úzkost, ale taky hrdost, ochota, jo, partnerství, důstojnost, autonomie. Všecko to vysílá zároveň. Kam si naladíte, tam to vysílá. Asi nechápeme, že nám říká, jako já vždycky svým dospělým dětem, když jsem volala, hele, já přijdu domů, jo. Když jsem to nezavolala, tak doma to bylo jak prostě... No, ale asi potom bychom se taky měli trochu uklidit, než bohové přijdou, že? Když si neuklidíme, tak... Já vám teda na závěr řeknu ještě jednu historku. Dneska vypadá, že neskončíme. Já bydlím v takovém baráku, který je na kopci, jo. Vede do něj 150 schodů. A vzhledem k tomu, že ke mně chodí lidi na konzultace, tak potřebuju jako vědět, že někdo prošel těma vratama. To znamená, že vlastně, když někdo projde vratama, tak mě to tam jako pípne. Zároveň mám ložnici, kde jsem si udělal, že bydlím na půl vlastně v lese. Udělal jsem si tam z té ložnice i dveře, abych v budoucnosti někdy mohl v pohodě tam prostě jako chodit klidně jako do lesa přímo z ložnice. Nikdy mě nenapadla tahle souvislost, jo, ale jednou u nás byla takový večírek a přišli tam samozřejmě lidi, který jsem tam jako nikdy nepotkal. Některý byli teda ohromně zajímavý, zejména manželka jednoho mýho kamaráda, která tam seděla na té terase, tadyhle bylo těch 150 schodů. Ona jako seděla a... Jo, ještě tomu předcházelo takový antré, že vlastně ona nějak nebyla schopná zaparkovat, zablokovala celou tu silnici, jo, tam stálo z jedné strany pět aut, z druhé strany pět aut. On, ten manžel, musel dolů přeparkovat jí to auto. To se celý, už jsme měli za sebou tady to. Ona tam seděla, koukala takhle z těch schodů a řekla, tvoje žena chodí sama po těch schodech? Já jsem řekl, nikdy. Vždycky jdu dolů a jdu s ní.
ona řekla, ale někdy máš představení večer. My přerušujeme představení, já jedu, jo. Jdu s ní náhodou takhle po těch schodech a pak se vrátím a dohrajeme to. Ona už pochopila, že to je vlastně žert z mojí strany a řekla, já bych se tady bála. A pak tam byla druhá a to, kvůli tomu to vyprávím. Oni se koukali do toho domu a vlastně tahle ta jedna koukala i do té ložnice, říkala, tyhle ty dveře, to je teda zajímavý. A jsem říkal, jaký si mám jako plány a v tu chvíli se vozilo to zabzučení, že někdo jako prošel těma vratama a ona, tohle je co jako za zabzučení? Já říkám, no to je zpráva o tom, že dole někdo prošel vratama. Kolik trvá cesta od zdola nahoru? Říkám, 3 až 4 minuty, záleží, jak jdeš rychle. No bože, tak, takže na to máš tak 3 až 4 minuty, co? Jako vyklidit pole. Já jsem říkal, jako já jsem idiot, já mě to nikdy nenapadlo. Jako. Ale mám to promyšlený. Tak jo, mějte se moc krásně, moc děkuju. Na shledanou.